Víte, je to tak, žijeme tady v celkem sekularizované společnosti, ale přesto mám za to, že i vy si to tak říkáte a máte mezi sebou, když je člověku zle, anebo někdy i dobře, tak nějak řekne tu modlitbu. A tato písnička je přesně taková modlitba a je velmi silná a já věřím, že je to nástroj, který by třeba si můžete uchovat, jestli se tím vám použít to. Takže bude to i z melodií. A písnička má věnování, které vysloví Nina. Já bych tu píseň ráda věnovala Janě a Milošovi Hršálkovi, protože je mám ráda.